Já to taky nahrávám. Já mám. Nahrávat asi v pohodě, ale stream, ty vole, to je na hovno. Tak jo, tak jedem. Tam je ten kanál, what the fuck? Hele, hodinu hrajeme. A ani jednou se mi to neseklo. To dělá prostě v mulťáku jenom. To ne, dáme hodinu, vole. Jo, přišel jsi po druhý hodině, no ale po jedný hodině jsi přišel, máš, vole, za 10-2, vole, skoro. What the fuck, co já ti dám, vole? Naser tam, co chceš, ale. Já si něco vyberu, já to hraju stejně, vidíš, že já hraju operátory, který prostě dlouho jsem nehrál. Útočníka. Jak tam hrůz táborec, vole. To jsou dobrý, tady tě jsem dlouho neměl. To je měli fakt si, myslím, že za 25 korun, tyjo, ale velký ten big pitel. Big. Kolik to má, počkej. 200 gramů. Já? To si brát asi nebudu od tebe. Já vám zkusím tohohle kreténka. Tak jdem na to. Ty to odsetne do nějaký místičky, ne? Koho? No říkám si to odsyp do nějaký místičky, ne? Já si právě, že nechci zasadat ruce, tak to žeru, tak si to sypu do huby, vole, z pytlíků. Jo takhle, na co si abych neměl masnou klávesnici a všechno, víš? Jasně, jo. Ty, ale teďka mi to ukazuje FPS, jakože žlutý zas upozornění. Mhm. A kurva, nemám granát. What the? Hell. Tady jo, rotačku udělej tady. Jo, ty to zase nevidíš, kurva. Dobrej. Jdi šmírovat někam jinam, vole. Nešmírák, vole. Nechápu, proč mi nešel rozložit štít. Já jsem tě viděl z kamery, tyž. To jo, ale ty vole, když jsem se kryl za štítem, vole, a pak se mi odden dal štít, vole, no tak. To nevím. Tak co já si vezmu, co já jsem na tebe ještě neměl dneska. Nevím, ale já jsem toho neměl spoustu a to je první řada, vole, operátorů z každý, jakože z útočníků i z obránců a takže mám ještě co hrát, vole. Jo, ty čo? Kámo, tohle to mětsky baví se tak rozehrát, jako se zahrát, vole. Kdyby bylo víc hráčů a rádi se proti sobě, to byla prdel, ty vole. Saša, Martin, Dandy. Kámo, ale proti Sašovi bych se kurva zahrál, ale proti Dandy.
A proti Martinovi, jo. Těžce. Ne, vole. Jo, takže mapovka. Ne, tady. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Ty máš taky ruka, koukám, vole. Ruka není špatný, to je jediný operátor, který má největší skoup. No, a už mi zničil drona, vole. Tady. No, už jsem tam stál, takže tam byl drona, že jo? No, už jsem ho neměl, vole. Já jsem slyšel. Ten bak je dobrý, no. No, co si dáme? Dáme si toto. Dáme si, co jsem nedal. Já ho zkusím, ty vole, ale dostanu, ty vole. Já to za ně prostě rád neumím, no. To přiznám, já jsem to zkoušel na mulťáku, a... Nevadí. On se právě hraje jenom s takovou zbraní, víš? To je právě ono. Pojď jak bodovaný, vole. Mapovka. Yes. Tak slyším o tam teď střelbu. Dobrej. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Já bych si nemyslel, jak já jsem rozhledal po celém mapě. No, už v pohodě. Aby to bylo prostě nejen o jednom místě, taky mohl stihnu plantnout, nebo prostě ale však takhle. V pohodě. Já jsem neměl šanci, já jsem neviděl přes ten smoke, že jo. Ten se právě hraje s tou brokovicí, no. On se stal gazem, what the fuck? Kámo, teď si na tebe zkusím zjít toto. Toto. A tak secure the area, keep the bombs protected.
A já jsem čekal, že budeš, hlavní dveří, vole. Kdyby to se stalo, vole, to já tam slyším, a čekávalo, tak... Jsem to kecal, slyším to, vole, slyším okno, vole. Kde je, vole? Location compromised. Plan accordingly. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Ty vole, on mě ho zničil, to je... Já jsem to slyšel, že jsi to hodil, no, vole. Slyšel jsem tě, ale neviděl jsem, jestli jsi nahoře nebo já, dole, vole. Já jsem tě, ale to je zajímavý, že já jsem tě slyšel přesně, že jsi pode mnou. Hmm. Jo, já jsem právě slyšel, že jsi pode mnou. Podívejme se na ten, zvuk, jestli máš stejný, jako mám já. Mám. Dáme tam nastavení zvuku. Noční režim, režim nahrávacího asi věčky tady. Stišení neaktivního okna vypnuto. Pojď se do zvuku ve hře. Však tam jsem. Já mám hlasitost 100, hlasitost hudby 0, hlasitost dialogu 66. No. Dynamický rozsah, noční režim, no. Hlasitost hlasového chatu 70, no. Tišení okna vypnuto, no. A mluvení při stisku a pak to už je to jedno, ok, tak 100, to zkusím. 100, 100, no. Můžu zapnout, jo? Jo. Kámo, horská bouda, wow. Paráda. Wow. Tam je zajištění, no. Dáme to pak na YouTube, ne? Hm? Kámo, tohle svině, já dám pryč. Hm? Hm. Ty vole, jak minule mě tam zablokoval. Tak se z toho nebudu dostat. No, jasný. Ty vole. A ty jsi ho panoval vždycky, nebo většinou IQ a nebo jak na určitě, jak na nějaký mapě, no. Mm-hmm. A většinou jsi to banoval, si pamatuju. No, tak vy jste najetají už, no. Rozehrané. Mě to vždycky trvá, no vždycky, věč, teďka v poslední dobu mi to trvá dlouho. Tak já to hraju teďka počínám často, viď. Jako ne každý den, ale třeba jednou za tři dny, za tři dny, podle toho je vyjde čas. No a ještě bereš ty léky do toho, no tak ty vole, bude by ne, vole, bude bys nebyl najetej, vole. Teď nemá, já se dám kafe. Prášek třeba až tak za 2 hodky. No. To tě vyhodí, a to tě nakopne tyhle tak na 3-4 hodiny, ono to má až 6, jako až 6 hodin. Hle, já tomu stejně hovno rozumím, víš co, takže... On jako, že mi to může říct, to je hezky, ale stejně já z toho vím hovno, co to má dělat a to...
Já to nepotřebuju, rozumíš, jo? Já se zahraju. No, tak nakopně tě to víc, jo. A on celkově nejenom kvůli hře, ani to, ale jako celkově. Tak to abych hrál každý den ty léky, aby byl nakoplej. Že nejsiš takový jako unavenej. Tak unavenej nejsem. Máš, jako máš energii, prosím, i trošku se tím přemýšlíš, jsi takový, má to odolnost vůči stresu. A to, já jsem to měl v práci, ale to je v pohodě. Jako. To je dobrý. Ty kurvo. Ven nemůžeš, tady jsem za rohem. Hu. Máš takový štěstí, ty vole. Biohazard container location unknown. Find the biohazard container. Hele, ty kutilko. Drona jste nenašla, že? Ne, dron jsem nenašel. Já vím, že jsi odskočil někam dolů. Dolů, vole, no? No, je to hned jasný, jo. Tak si ho nechám zničit, vole. Tady je ta porotva, viď? To byla hudba, já jsem si říkal, že něco praská, vole. To byl buď to krp, nebo ta hudba, vole. Odvedení pozornosti kamery, OK. A kávem nebudeš. To je dobře, že to víš. Další odvedení pozornosti. Tak to má být. Ty kurva! Ty vole! Ty skočil z dolu, já jsem využil ty situace, že jsem začal střílet jakože směrem na tebe dolu a říkám tak vlastním dorunkem, on běžel za mnou.
Tak dobře ty, tak to jo. Ne, já se právě že mi přeskočíš, ty vole, já zase jsem půjdu zase zpátky. Kam jsme se naháněli, ty jsi tam rozbil projekt. Já vím, já jsem chodil furt tam zpátky, a já jsem byl nahoře, ani ne o vteřinu, chápeš? A pak jdu zpátky a ty jsi doma na těch druhých schodech a já aha, a teď se chodil tam zpátky. Dobře, kdo, vole. Vlastně, to bylo dobrý, vole. Jo, to byla dobrá game teď, vole. Jo, to jo. No. Jsi měl fuse vlastně. Měl jsem, no. Ty vole, mě to nestřílelo, kámo, já jsem... A teď tak to jsi docela v čiči, no, vole, když to nestřílí. Down to 10 seconds. Op 4 drone located the biohazard container. Down to 5 seconds. Hey, kurva jedna, vole. Ty máš zíra, vole. Ty vole, what the fuck, eliminated. Mission successful. Tak to byla náhoda, čum, ale já jsem byl venku totiž, vole, já jsem tě nahitoval z druhé strany zvenku, z toho balkónu jsem tě nahitoval. No. Když jsem slyšel, jak to tam pokládáš, tak říkám, zkusím vyběhnout ven, jenže to víš během chvilky o mě, že jo, vole, kde jsem. No jasně, no. Že se ti to ukáže, jo. To byla náhoda, hele. Tak to se to vezmem. Průrazná nálož, dýmovnice. Já ho zkusím znova, ale tady si vezmu radši ten. Kámo, on se hraje dobře vůbec s tím. Tlumičem, hej, to ty vole nevím, no, zrovna s tlumičem, no. No, uchrou stojí se, vole. Parchant je nahoře. Dobře ty. A nebo nahoře, já byl dole, já jsem reinforcoval. No pojď, vole. Nemá šanci proti tomu, no.
To jo, ale jak jsi mě sejmul, vole. Jsi tam měl vidět rameno. Proto je právě dobrý, když s ním nespíš takhle kempit, no. Já, no a když poběžím, to... tak by budeš střílet do noh, tak co má, jak se mám pomoct? To no, prostě jasný, nemá šanci, vole. To je prostě, ale většinou, když ho hraješ, toho blice, tak se to všechno naučíš. Týpci, my jsme hráli a týpci měli prebodovaný a týpci měli montáže, blice a tu osu a já tam mezi ně hodil celé štíru a všichni se rozletěli, vole. Já to jsem nestihl, ale hlavně byli otočený každý z toho, takže... Ty vole, tak teď si beru tohodle, vole, za ní jsem nehrál takový rok, ale určitě. Bez tomu akorát se musím nějak upravit. Ty vole, zdechnu. Jo. Unknown. Keep it secure. Op 4 has spotted the biohazard container. Glass am I, show? Mm-mm. Don't have any glass. Tak Blackbeard. Pičo, já tě nemohu vůbec dostat s tím, vole. Kámo, já jsem vůbec cunul. Čupr, bys byl hápeči. Já to vidím, vole. Jak vůbec nevěděl, já jsem totiž skočil dolů, já jsem byl nahoře, já jsem tě slyšel, že zběžel kde to, tak říkám, tak půjde se spod, že, vole, no, hovno, vole. Já snad jedno HPčko mi zbylo, nebo dvě, vole. Chvěsta dostal docela dobrou sedu, tak já jsem to věděl, jo, ne, odkud jdeš. Já jsem myslel, že jsi na schodě. Ne, ne. Ty vole. Jak vůbec nevěděl vůbec. Ale jo, tak je to náhoda, hala, že. Prostě se zadaří, ale stejně jsem chcípnul, takže to je hovno propatný. To jak se zatahuje? O, to je jedno, asi tam udělám teplo, asi tam zatopím. Práci mám na zahradě, koupím si tam pivo po cestě a se stavím asi ještě do Teska. Jasný. Nějaký maso tam koupím na grilu a udělám si, víš co, já to na, tam udělám, že na ohni a pak si to dám doma do ledničky a mám to třeba ještě na dva dny, že jo, jídlo, takže prostě v pohodě, koupím si k tomu rohlíky a ušetřím, a... No to jo. A to mám velký, ale to jsou, to, tyjo, v tom jednom balení, já kupuju kuřecí prsa, a už to mají, ne prsa. Oni mají ty stehna a nevím, co tam ještě je. Tak to mají vakuovaný a je to prostě v takový městičce plastový. Já nevím, kolik to může vážit, ale stojí to asi stovku, ale tyjo, to se vyplatí, ochův, ty jedny máš v nálevu třeba v tom, já vím, že to je plácnu blinková, prostě blinkovej ten, jakože naložený v blinkách, no. A pak třeba pikantní, ale tyjo, to je výborný, ochu, to je žrádlo, ty vole. Teda aspoň pro mě, víš co, já jsem se snažil furt šetřit, vole, abych fakt měl peníze, kdyby se cokoliv doma stalo, kurva, zase kecám a nevěnuju tomu pozornost, takže já tě musím pro mě najít. Takže to ono, takže jsem to začal kupovat, říkám, když budu grillovat nebo to, jo, dobře, teďka koupím třeba po výplatě, koupím normálně maso ještě, vole. A chci ještě udít potom, ale potřebuji dodělat tu dírnu tam, no. Takže musím nakoupit na materiál na to, to máš taky, ale pomalu trojku. Tak zase teďka ušetřím, protože už jak není Rex, tak nemusím, že jo, léky a tak, vole, se prostě starat a nemusím přemýšlet, hele, když by náhodou se mu něco stalo, tak abych měl pro na veterinu, že jo, peníze a teď už prostě ty peníze budu mít navíc, že jo, takový 2-3 tisíce budu mít navíc, no. No, to já neznám.
Ale jakože se tím nechci říct, že jsem rád, že jsem o něj přišel, že prostě to... Ty vole, kde seš, kurva? Ty vole, jediná místnost... Dohledá, najde. No, tak kecám a nejezdím do toho a jedu jenom po těch, že jo, po hlavní štráse a nezajíždím, vole, do těch. Takže jediná varianta, kde seš, tak seš úplně dole, jo, a tam jsem, kurva, jo. Nejo. Jel jsem tady. Takže budeš ve vinným bar, no a tak seš ve vinným sklípku no, jedině, no. Ano, Ale přes garáž jsem jel, no, jo, už to vidím. Si označím, máš bandita, okej. Okay. The biohazard container has been located. Zas, vole. Jak to, ale jak jsi to tam mohl trefit, vole? Aha, já myslím, že jsi to prohodil ven skrz tou dírou, vole, piče, to bych netrefil ani já, vole, se do té díry, vole. Kámo, a třeba, dobrý je, Vítě, to si pamatuj, nebo zapamatuj, tohle to je easy. Když ty máš celé štíru, a je tam ten castle, a on se to snaží rozbít, tak normálně tu celé štíru hod na ten plát a no mého odrazíš, no mého zabiješ. Jo, když tam někdo se snaží, vole, rozkout, tak je na hodíce štíru a je mrtvej, vole. Co tam máme dál? Hranice, ty vole, bomba, Ty ve, tam dostávám většinou, no. Na obranu jako věra, ale na útok jsem vždycky mrtvej, vole, nebo většinou, to je z 70%. Protože nahoře je to hrozně, dole ne, ale nahoře je to zrádný jako svině, ty vole. Penka se hodně banuje na téhle mapě, proto jsem to dal. Narašuješ, ty vole, pak si tam dáš boost a ona ti tam narašuje i s boostem. Když jsi zranil, tam má boost, ty vole, nemá šanci. Oj. Ty moje C4 jsou prostě top. Je baví. Mě prostě neopustili. Tak když to umíš, tak jakože... Není o čem se bavit, no. Já prostě tohle to ne, no, protože vím, že by si ty počkal a já když to vyhodím, vole, tak mě stihneš sejmout, takže prostě se na to vyseru, hrát se čtyřma nebudu. Někdy spolu to můžeme natrénovat, to není, ne. A ono to není takový problém, ty... To nevadí, když budeme hrát spolu, tak stačí, když to budeš umět ty, já to nepotřebuji umět, vole. Jak se tam prolítli včera, vole, bandy. Ty dva, vole, ten jeden vletěl k tobě a druhej dozadu, vole. Takže se, jo, já jsem to právě hodil vzduchem právě, to bylo právě ono. Ale hodil jsem to přímo mezi ně, rozumíš, do prostředka, ty vole. Já jsem čuměl na tu kameru na tebou, jak jsem to všechno viděl, vole, říkám, pičo, to není možný, vole, jak to může takhle dál. To je, s čím mám hrát, aha. Aj zkusím. Dobrý jitro. Co jsi říkal? Dobré jitro. Dobré jitro. Bye, tropery. Oh, tak to si nechám průraznou. 10 seconds to go.
5 seconds to insertion. Proceed to bomb location and defuse it. Dobrý je, když to takhle hrajeme spolu, že... Jako, já se nechci tahovat, to ne, ale já mám... No, to už stejně se vytahuješ. Ale tak ty víš, že už... Já vím, že to umíš hrát líp jak já, to není vytahování. No. Ale za tu dobu, co to, tak jsem se prý hodně zlepšil, co mi bylo řečeno. Nevím, no. Jsem kokot. Že jsem to kokot neplentnul, vole. No, já jsem měl takovýho času jsem měl, vole, tak já myslím, že to seš ty, že jo, že jsi tam přiběhl. Čel říkal, kdo toho začnu spílet, on čumí ven, vole, ale tam to je prisma, kurva. Jo, Píče, ale vidíš, další zkušenost. Jo, však jo, tak moje blbost, že jsem se pořádně nedíval, že jo, ale tak budu tam načuhat a budu čekat, až mi dáš ranu první, ne, vole. Tak jsem automaticky začal střílet, že jo. Ty vole, moment, to bych si mohl vzít, ne tohle, ale mohl bych si vzít toto, já to zkusím na téhle mapě. Protect the bombs. Tak jsi taky nahodil. No jasně. All friendlies were eliminated. Mission failure. Což prostě rychlejší, jo. Jsem si ještě stoup kokot, vole, no, bohužel. Chudá. Tak já jsem nevěděl, jak jsem moc schovaný, že? Říkám, zkusím no. To, a bohužel, tak já si s to nic nedělám, vole, to hra, rozumíš? Jednou vyhraju, po druhý po toho poseru, no. Teď si vezmu toto, a to ty vole, to nevím. Kámo, já to zkusím, vole. No už radši nic neskoušete, jo. Půl třetí, kurva, doufám, že nebude chčít, ty vole, já chci na tu zahradu, fakt bych ještě pogriloval. Napíšu Peťanovi, jestli bude na zahradě ještě soused tam. Jaký? No po vyplatě ještě chci kupovat, kurva, solární panel na zahradu. Jasně, no to stojí docela dost, ne? Hele, já jsem říkal, jakože aby mě to aspoň nabilo telefon. Víš, aby to jakože utáhlo, nabití telefonu a třeba rádio, abych tam mohl mít. Tak říkal známej, hele, solární panel i změniče, teda jakože bez změniče napětí, ale s regulátorem. Regulátor asi do 500, 1W panel, prej taky nějak, tak do 1000 koruny.
500 tisíce korun a říkám, tak to je v pohodě, akorát pak ještě nějakou starší autobaterku, ale aby byla funkční, že jo. No, který vlastně ten solární panel ti dobíjí a pak z té baterky přes měničku napětí máš 220, že jo. A říkám tak do dvojky, že se vejdu a říkám, tak to je v pohodě, to mě stačí. Já nepotřebuju tam ty vole dělat diskotéku, kolik potřeba vole 4 kW tam vole. Jakože to jo, to potom třeba stojí ten solární panel, nebo prostě celý to stojí třeba 25 tisíc, že jo. To už je no potom to, na jiných no, cifrech, no. Pak raketa, no. Ale jakože zase ušetříš, vole. Zadarmo elektrika, dá se říct. Jenže ty kurvy vůbec bych se nedivil. Kdyby ty kurvy chtěli za to něco platit, že to prostě vůbec máš na svým pozemku, víš, že si prostě vyrábíš sám elektriku a tím pádem narušuješ třeba ČEZu prostě kšeft, že jo, oni z toho nemají žádný peněz a máš svoji elektriku. Oni ty, neboj, dřív nebo později to asi přijde, si myslím, ale protože to nenechají jen tak, ale nebo když to nechají jen tak, tak jedině je dobře, že jo, aspoň za něco se ušetří. A taky se stalo, že jsem tam měl solární panely, jak ti to skořelo ve střecha, prostě, že to prostě nevydrželo takový žára. Bomb has been located. Ty puzarante. Já jsem ti viděl nohy. Já jsem tě hlavně slyšel a já jsem právě, že jsi to neukázal, kámo. A dívej, jak jsi tam šmatla, takže jsem viděl fakt jenom nohy, vole. Ty kdybys ležel, tak mě vidíš krásně právě. A ono, když dřepíš a někdo je nahoře, tak ty ho nevidíš, ale on ti vidí jenom nohy, že jo? A to ty už nevidíš, že on ti vidí nohy. To jsi se lek, já jsem tě někde slyšel, neviděl jsem. Jo, já jsem byl nahoře, já jsem šel tím oknem a čuměl jsem furt do místnosti. A říkám, ty vole, tady tam není, tak jsem, vole, pak přešel právě tady na tu pravou stranu a už jsem tě viděl a říkám, budu střílet, vole. Sice to byl poděl, že jsi o mě nevěděl, vole, jak odkáť, ale... A ty říkám, jsi věděl přes... Já jsem nevěděl, já jsem akorát slyšel, že jsi někde foťák v dálce, že jo, nebo prostě jak rozbal... A ty jsi věděl, co mám? Jo, pulze. Já jsem tě neoznačil, ale já jsem se teďka nevybral. Dostal jsem. To byla náhoda tohleto, to se jakože nemůže počítat, že to je výhra, jsi vůbec o mě nevěděl, vole, nebo jsi jakože tušil, ale prostě... To je to fakt jakože masakr, no. Ach, jsem si vzal zase znova svoji princeznu, dokrát ale jinou. No, jim to tam rozbíjí, vole. Musím. Bomb location. Jo, takhle, panáček to dal takhle. Ten seconds left. Five seconds and counting. Ne, já jsem vyplýtval bomby do piče! Krucinál, fagot. Ty vole. Tak ty ses teďka prozradil, čum na ten replay, čum. Tak já jsem tě hlavně viděl že z dronu, vole, tak to... No a kdybys nezačal střílet, tak já jsem to zkusil prostě, no. Já jsem neviděl, kde tam máš dron. Kámo, ono to šlo úplně vedle, vole. Já jsem do tebe střílel, ono to šlo úplně vedle. Jo, mě se ani nehitnul, no. Nedostal jsem hit. Ty píčo. To je náhoda, hele. Teď vole, pojíš se po kolikátý hře, vole, jsem až jakože, ale náhodně prostě vyhrál, že? To je prostě fakt náhoda. To není jako, že by fakt to byl přímej, promiň, že tě přerušu, ale jakože to není přímej, prostě už souboj, že jsme třeba se vidíme a prostě už střílíme po sobě, ale takhle již ty přesně nevíš, kde jsem a já prostě... Já věděl, kde jsi právě, proto jsem tam střílel. No to jo, ale jakože nevěděl jsi přesně, kde stojím, že jo? A jak ne, začal... viděl jsem moc dobře, když jsem vyšel do toho. Jo. Akorát mi to šlo vedle, prostě nevím proč. No, fakt jsem nedostal ani hit. Já
Já jsem se nebyl 100% jistý, nebo 90%, protože jsem tak střílel jsem do toho místa, že jo, tak to jsem začal nestřílet. Tak jasně, no. Jenže já s tou gridlo prostě ráno neumím, no. Yes. Já jsem tě slyšel, ano. Já tebe taky, vole. Ale jak jsem, no aha, ty jsi byl za tým, takže já jsem tě ne, jako jenom slyšel, ale neviděl jsem, no, kde seš. Slyšel jsem někde šusnutí, ale říkám, podívám se tam, nikdo tam nebyl, jak jsem se otočil. No a ty jsi byl na mě venku, že jo, a čuměl jsi tam do toho a pak jsi to obcházel. Tak já jsem byl rozbíj všechny kamery. Aha, takhle, tak to jsem neslyšel už. Ale já si zkusím tuto tu princeznu. Japonskou, vole. A už mu je B. To je borec, už mu je B. To je borec. Secure the area, keep the bombs protected. Ty vole, já jsem zas tady, vole. Jak jsem ti dal headku do toho okna. Jsem kokot, vole, zase nedal jinou místnost. Zase se na to nesoustředím, tak jsem to, vole. Ty máš takový štěstí, vole. Je, ty jsi mě slyšel, že jo? Já jsem místo, abych střílel, tak jsem, vole, kovolal, vole, víš co? Co jsi dělal?
Co jsi dělal? Já místo abych vystřelil, tak jsem smášil kolečko, vole. No, ale to se mi ale stává taky, vole, právě, vole, jak jsem dal toho fotografa, jak jsem měl půze, vole. Ale to je na klasickém mulťáku, vole, já chci normálně jako to, přehodit si zbraň, ale jenom se mi to přebíjí, vole. Protože chceš to udělat rychle a zmáčkneš to, co právě bys zrovna nechtěl, ne, no. No, já zmášnu jakože dvojku, že chci hned to, a najednou, vole, dodělám poslední náboj a ono se mi to přebije, vole. To mě úplně sere, ty vole, vždycky. Okay. Jak to zaječilo. Jo, ale to jsem tě hitnul jenom, ne? To jsem tě nenoknul, ne? Ty jsi ležel furt, takže já jsem nevěděl, jestli jsi knock injury nebo ne. Ne, já jsem furt nevěděl. A já tě hlavně slyšel, jak jsi to rozbil, že? Vole, ty dveře, já říkám tak, a teď se bude plazit nebo bude dřepět, že? No jasně, no, to je právě dobrý, když to udělá někdo a ty se pak plazíš, vole. Vidí to, to... Prý... Jo, no, vole. To nemá dobrý orgáž, ty vole. Pardon. Op 4 located a bomb. Protect it. Tak se tady tam hodit, vole. Tak já jsem tě slyšel, já jsem čekal, až vystartuješ, jo, protože jsem čekal, že budeš zdrát se dobrou, vole. Op 4 has located a bomb. Kolik jsem tě zebral? Já jsem teďka ale neviděl ten, že vole, protože jsi mi to vyrušil tím tačerem, tím... Já jsem nevěděl, kde vole prostředek, vole, takže jsem vole střílel do prdele. Ale dobrý 4-3, hej. Ale tak, no ale musíš počítat spíš 4-1, vole, protože ty dva fakt byly náhoda, vole. Jo, co s tou brokovnicí, ale to jsem šel na jistotu. Já to chci pak slyšet z toho tvýho streamu, ty vole. Však ty jsi říkal, že pak bys to dokázal udělat tak, aby to bylo vidět v jednom videu, ale aby byly vidět oba dva, jakože z obou dvou hráčů, ty pozice. Tyvo, to je složitý, ty vole. Já nevím, ty jsi to říkal, že bys to zvládl, tak a ti někdy pošlu to video, ale... Ne, to musíš dát na YouTube. No, však já to dám na YouTube, no. Tak až budeš odcházet, tak to je na YouTube. Já to tam pošlu, já to tam zatím pošlu a jak to tam bude, tak já ti... Nebo to poznáš asi. Já tam mám fotberech, já mám jiný účet, víš, já mám právě jiný ten. Protože mi tam zablokovali účet, tak já mám jiný... Na YouTube? Mně taky, vole, budou hrozí, vole, že to projde kvůli autorským právům, piče. No právě, no, a mě to udělali taky. Kurvy jedny. Což bych zrovna nerad, no. Jo, no, ta kurva, ty vole. Tak zařvala, vole, kámo. Ale to dostal pěkně, vole, tou brokádou, vole. Já jsem říkal, vole, říkám, kurva, že to rovně šije, ty vole. Tak říkal, že si mám udělat rotačku, jak jsem si dělal rotačku, ale střelil jsem ji do tebe, vole. Ne. No. A já místo toho, aby to, ty vole, tak já jsem zmáčkul, ty vole, to. A volám, ty vole. Rychlý call centrum před smrtí, vole. Ne, asi, vole. Mm-mm-mm-mm-mm.
Mračovací granát, průrazná nádrž, nálož. Taky nádrž, vole. Nálož, vole, jsem se opravil. To má dobrý scope. Kompenzátor, piče, to bude kopat jako kokot, vole. Dej si tam, pro mě zášlehu. Musíou brzdu ne, to máš jenom natapovačky. Find the biohazard container location. Good work. The biohazard container has been located. A Mirunu má, pičo, vole. Miroslava, vole. Miroslava. No, to tam všechno rozsekej, vole. Serete, terosegej, sejete, rozsekej, vole. To je borec, vole. Piču, to je strašně daleko, hoši. To byl nenápadnej, vole. No jo, pojď. Kurva, já se to nemůžu vejít, vole. Vylez tou palicí, vole. Já ti urazím oku, vole. Ty vole, dobře! Hej, ochu, ty ses tam ukázal, ty díře, vole! Já jsem tě to zahlídal poslední chvíli. Já jsem se vůbec netrefil, vole. Hej, ale aspoň vidíš, že prostě, vole, dá se to i s jinýma hráčema, že dopravit to kolikrát není jenom tím, že hraju se svýma, ale vole, se dá hrát s těma ostatníma, prostě, když ty zbraně dokážu udržet, tak je to v pohodě. A já taky, tyjo, ale vím si, že když jsme tohle to hráli, já nevím, před posledním updatem tak to normálně fungovalo. Proto se divím, víš, protože já to měl hraju často. Wow, tak to mě tak tam příště dám kompenzátor. What the fuck? Ty vole, já jsem tě tam ale fakt zahlídl na poslední chvíli, ty kdybys mě tam vypnul, vole, kdyby začal střílet hned, vole. Když jsem tam střílel, že jo, aniže já jsem právě chtěl využít ty okna, víš, právě. No, jenže já jsem ti to jedno zlikvidoval, seconds.
Kurva jedna z těch. No jak se mi tam promáh, ty vole. Já jsem čekal, že pojď ty claymory, vole. No jasno, nejsem blbej, ne, vole. Já jsem jí chtěl furt srazit, no, vole, jenže ta kurva, vole, byla po svole za stěnou. Právě, no. Takže když tam vlezou, tak, vole, jsem pro mě tuhej, no, nestihl bych to asi. A granáty tam, už jsem neměl. Jo, jak jsi tam proběh, ty vole, já jsem super lag, ty vole, se jo, no. Tak si dáme tohle. Dáme si... Deli. You need to locate the biohazard container. Takže na tom samém místě, že? Panáček. Ne. OK. Takže kuřárna nebo babiliár, to je úplně jedno. Já si tě nandu. Tak je to zajištění, takže. To nevadí. Říkám, buď to je to kuřárna nebo biliard room. Takže bych to skutečně. Insertion in 5 seconds. Biohazard container location unknown. You are clear to engage. Jedna jedna, Víťo. Haha. Ratatatata. Jo, bum bum bum, že? Activating drone. Biohazard container located. Tady je. To víš, že jsem tady. A jo. Páčku, jsi chtěl nestřílet. On si střílej. Poslední dávaj, píčo. Poslední dávaj! Ty vole, hochu, já jsem tě vůbec neviděl, to byl random, čum. To byl takový, dívej, čum, kam já se střílel pro celý zdi, jak se tam vykutálel. Tak to jo, hochu. Hej, ale tohle to bylo hodně OP, vole, takže to se nemůže počítat jako výhra, vole, jsem střílel úplně. Poslední náboj, ty píčo, vole, a jak poslední náboj. Dobře, ty. Kurva, já jsem zapomněl, vole, já říkám, kurva, a já neměl ani nabito v tom, vole. Ty pičo. A neměl nabito ani chlapou, vole. Ale jak se s tom skutálel, vole, vykutálel do těch dveří, jak jsem tě vypnul, vole. Ale to je, říkám, to je náhoda prostě, vole. Jo. Tak to jo, vole. Prý, já mám poslední náboj, vole. To je týpek, ty jo. No. To hrajem a povolím na tu zahradu, ať ještě když tak můžeme zahrát večer, když bude štět. Jo.
10 seconds. 5 seconds left. Biohazard container location unknown. Keep it secure. You have been spotted by hostiles. Fall back. A jo. Makačera, vole. No jo. A ještě se ti udělá rotačku, vole. Pasadí dávaj. Jo, vole. To je jak Jirka, prý. Ona mí, to je čurák. Hej, uchu, ale ten by mohl zahrát s náma někdy, vole, zas. Proč nabíjel? No, tak proč, protože mu došla budice, vole. Tak, taky blbá otázka, ty jo. Hlavně, že měl 50 nábojí, víc se bude, Tak já poprvé s fúzem, vole, komplet, vole, zásobník, píče 100 nábojů, vole. Já jsem jí nemohl trefit tu kavejru, kurva, vole. Ona ví. Já mám poslední náboj. Jo, to no. Tak máš výhodu, že jsem levej, že jo, vole, takže... No. A jo. Ale vím, kde seš. Find the biohazard container. Javka. Kapkán. Veška. Ty vole, zase málo hápek, kurva, mu se stalo. Ty vole. A je tohle vyrovnaný, je? Teď jo, no, celkem. Ne, tuhle tu hrát nemůžu. Tak to mám prohraný, jo, s touhle. Třeba ne, počkej, až vylezu já s tím, s tou stranou. No, ty. No, mi bude kopat ty vole, počkej. Kamo, já ji zkusím, možná prohraju. Ale já jsem jí nehraju, tak nepamatuju. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Located the biohazard container. 10 seconds to insertion. 5 seconds left.
Já to zkusím, kámo, jestli to vyjde, vole. Jestli to vyjde, tak to bude dobrý. Jestli to vyjde, tak to bude dobrý. Zatě viděl ty z dronu, To je, ty jsi tam celou dobu kempila, čekala, že já vlezu do druhé místnosti. Já jsem koukal na drona, víš. To se tam právě má hrát, že jo. Když Martin má většinou tuhle a my hrajeme třeba, co to bylo? Na konzulát a nahoře jsou hráči, tak já mám třeba, tak on tam prostě letí na...